Nazdar nerdi, vítám vás u další retro recenze na tomto kanále a tentokrát na Star Wars epizodu 7 Síla se probouzí, první film ze sequelové trilogie. Pojďme si o tom říct něco blíže. Jinak tahle recenze bude výjimečně bez spoilerů, protože se jedná stále o celkem nový Star Wars film a nechci to případně vyspoilerovat lidem, kteří by to neviděli a chcou třeba dokoukat ty filmy před epizodou 9 a zjistit, jestli to má cenu. Takže nejdřív si probereme film, zrecenzujeme si ho, dáme známku bez spoilerů a potom až si probereme nějaký ty spoilery, o kterých bych s vámi rád chtěl mluvit. Pojďme na to. Když jsem se začal blížit k této sequelové trilogii, tak jsem hodně moc začal přemýšlet nad tím, jak to zrecenzovat, jak to podat, protože přece jenom tyhle ty filmy jsou dost rozpoluplný a ne každým fanouškem dobře přijatí. Každopádně chci být k vám vždycky v recenzích upřímný, chci to hodnotit objektivně tak, jak já to objektivně vidím, ať se na to koukám jakkoliv a jak se z těch filmů cítím. A musím říct, že Star Wars epizoda 7 je pro mě naprosto skvělý film. Není to pro mě producer, je to pro mě fakt skvělý film. Teď jsem to před chvílí viděl znovu a je to úžasný. Je to fakt paráda. Tento film režíroval J.J. Abrams, který podle mě odvádí naprosto úžasnou práci. Je to super režisér, předtím než režíroval tento film jsem ho nikde neviděl. Neviděl jsem Star Treky, takže bohužel nemůžu to podle toho posoudit. A tady se ukázal, opravdu má cit pro tu filmařinu a pro filmy jako takový a je to fakt borec. A díky němu se strašně moc těším na epizodu 9, protože vím, že to je člověk, který má fakt cit pro toto řemeslo. Jedná se o velmi zábavné a vzrušující dobrodružství a tenhle ten film je jedna velká jízda a představuje nám pár dost zajímavých nových postav. Máme tu Johna Boyegu, který hraje Fina, což je velice zajímavá postava, která cítí, že není úplně na správném místě tam, kde by měla být a něco s tím hodlá udělat. Zároveň John Boyega je fakt skvělý v tomhle filmu, hraje dost dobře, čiří z něj energie, je strašně sympatický a dobře působí. Zároveň je to jedna z nejvtipnějších postav, jakou jsem ve filmech za dlouhou dobu viděl a fakt je s ním strašná zábava a tohle je celkově jeden z nejvtipnějších Star Wars filmů. Několikrát jsem se fakt zasmál nahlas, když jsem se tu koukal sám na televizi a to se mi moc často nestává a pořád je to dost zábavný film. Pak tu máme Rey, kterou hraje Daisy Ridley a ta si podle mě krade víceméně celý film pro sebe. Hraje opravdu dobře, její postava je strašně zajímavá. Ona žije tady na téhle planetě, celou dobu se sama o sebe stará a má takový pocit, že tu furt na někoho čeká. Ale přitom vnitro ví, že tak nějak už to není úplně ono. A opravdu každá scéna, kde je ona, fakt si krade pro sebe a hraje dobře. A je to jeden z nových mladých talentů, který odhalili Star Wars. A věřím, že ji uvidíme ještě v hodně dalších filmech, protože je fakt super. Tohle je opravdu skvělý Star Wars, už jenom to, že tady je fakt skvělá filmařina. Jsou tu scény, regulární scény, které fungují, jsou dobře vystavěné a celkově to dobře působí jako taková úcta k epizodě 4. Autorům se opravdu povedlo zachytit takovou tu esenci Star Wars. Má to strašně podobný feeling jako původní trilogie a je to dobře odvedený. Co se týká efektů, tak se to zbytečně nenaužívá CGI a je tu spousta skvělých praktických efektů, které fungují strašně dobře a je radost na to pohledět, kolik se tady vytvořilo různých potvůrek a všeho možných mimozemšťanů. A krásně to uctívá tak nějak památku těch původních Star Wars, nesází se tu čistě jenom na digitální efekty. Samozřejmě digitálních efektů je tu spousta, ale není to jenom o nich a funguje to dobře, je tady příjemné skloubení obou dvou stránek těchto efektů. Samozřejmě kromě nových postav a těch dvou hlavních se tu objeví i pár dalších, jako třeba Poe Dameron, pilot a tak podobně, a nebo třeba záporáci jako Kylo Ren. Všechny ty postavy považuji za velmi zábavné a zajímavé. Kylo Ren je takovej zajímavý obrat na Dartha Vadera. Sice na první pohled působí strašně podobně, ale zároveň je to někdo, kdo chce být jako Darth Vader. A zároveň je to někdo, kdo má strach, že nedokáže dorůst do velikosti Dartha Vadera a nedokáže být stejně tak dobrý jako on. A je to opravdu zajímavá postava, zajímavý záporák a působí strašně dobře a je strašně zábavný. A potom tu máme samozřejmě ještě originální cast, kdy se vrací Luke, Leia a Han. Všichni tři, když se ve filmu objeví
a nebudu nějak vyzrazovat, v jakých kontextu se každý objeví nebo jak moc má času v tomhle tom filmu, tak jsou fakt perfektní a je radost vidět znovu ty postavy a celkem se mi líbí, co s nimi tady udělali. Hanovi tady přidají tak trošku vážnost na charakteru, zvlášť jednou scénou, nechci prozrazovat, o co jde, ale opravdu je to vážnost, kterou ta postava už delší dobu potřebovala, už v návratu Jediho bylo cítit, že ta postava tak nějak nemá moc co nabídnout a tady opravdu dostali nějakým očekáváním a slibu, co s ním udělali. Okolo Kylo Rena je tu jeden takový příjemný zvrat, který potom se k tomu dostaneme ve spoilerové sekci, jsem tak nějak čekal a řekneme si o tom víc potom. Hudba v tomhle tom filmu je naprosto skvělá a celkově záběry, scény, úplně parádní. Jak jsem říkal, filmařina je tady neskutečně dobrá, je radost se na to pohledět, spoustu zajímavých záběrů a shotů a všeho je tady tuna. Postavy mezi sebou mají dobrou chemii, děti dobře odsýpá, strašně se u toho bavíte, je to dobrodružná jízda, která vás nepřestane zajímat a bavit. A jak jsem říkal, je to strašně vtipný film, opravdu jsem se hodně u něj zasmál. Akce je taky super, co se týká třeba nějakých soubojů, i třeba se světelnými meči, tak ty jsou tady fakt fajn, líbí se mi ta choreografie, kdy tady jedna postava víceméně, no, probereme to ve spoilerové sekci, nechci to nějak více prozrazovat. Tenhle ten film je opravdu skvělý Star Wars, je to to dobrodružství, jaký jsme zažívali při původní trilogii a je to dobře zpracovaný. Je to příjemně vzrušující dobrodružství, které vás chytne a až dokonce téměř nepustí. Ale není to úplně perfektní film a mám pár výhrad k tomu. Například je tu Starkiller Base, která víceméně funguje jako Death Star a ani není nijak víceméně důležitá pro příběh. Nemusela by tu vůbec být a působí to tak trošku zvláštně. I když veškeré efekty a scénérie, které okolo této planety vymyslí a udělají, jsou fakt úžasný a fakt se mi strašně líbí, tak si myslím, že je to tady tak trošku navíc a zbytečný. A není to nějak pro něj podstatný, takže to tady jenom prostě, no, víte co, hodíme sem další hvězdu smrti. Nebo další hvězdu smrti. Zároveň tento film celkově nepřináší nic extra novýho do Star Wars univerza a není tady nic úplně světobornýho, co by vás zničilo a posadilo totálně na zadek. I když celou dobu, když se na film koukám, tak jsem byl zaražený do gauče a fakt jsem si ho užíval a je parádní. Je tu také spousta callbacků a easter eggů na původní trilogii, které jsou pěkně decentní, nepřišlo mi, že žádný extrémně vyčnívá a všechny jsou dobře zpracovaný. Zároveň je tu BB-8, který je takovej cute, milej droid, který je hodně zábavný a přišel mi, že je hodně vtipnej a je tady spousta zajímavých scén s ním. Každopádně je to víceméně takovej R2-D2 verze 2, a není to nějak extrémně zajímavá postava. Kdyby místo něj byl třeba v příběhu celou dobu R2-D2, taky by se nic extrémně nezměnilo. Ale vztah s jeho pilotem Poe'em je docela zajímavý. Není to nic nebo zajímavý, je příjemný a rád vidím tady takovou zajímavou chemii. Je to krásné, zajímavé, napínavé, příjemné dobrodružství s plnou akce, zábavy, skvělými postavami, které vás zaujmou, chytí, baví vás a zajímáte se o to, co s nima bude dál. Opravdu každá postava, která tady má více prostoru, tak jsem o ní měl zájem a záleželo mi na ní. Což je pro takovýhle typ filmu opravdu hodně, hodně důležitý. Myslím si, že tenhle ten film si nezaslouží podle mě míň jak 9 z 10. Je to fakt povedený film a mám ho strašně rád. Upřímně miluju Force Awakens a nestydím se za to, je mi to úplně jedno. Vím, že možná spoustu z vás tím naštvu, ne všichni to tak máte rádi a já naprosto respektuju váš názor. Chápu, že, nebo tak nějak chápu, co vám na tom filmu může vadit, ale mně nepřijde, že by tam bylo nějak extrémně moc chyb a strašně mě vždycky koukání na tento film nadchne a baví. Takže tomu nemůžu dát nižší známku a budu rád, když stejně jako já respektuju váš názor, vy budete respektovat můj. Pojďme se tedy přesunout ke spoilerům. Takže na začátku je Poe a získává mapu k Luke Skywalkerovi a přiletí první řád. V tu chvíli, kdy tam má Kylo Ren rozhovor s tím starým pánem, tak jsem seděl v kině, pamatuju si to doteď, byli jsme na půlnoční premiéře
a mají tam mezi sebou ten rozhovor a tak trošku tam naznačím, kdo by mohl být Kylo Ren. A jelikož jsem tak nějak znal Expanded Universe, kde se dělo něco podobného, tak mi to úplně zcvaklo. Opět jsem se naklonil k mému kamarádovi a říkal jsem mu, to bude syn Hanna Sola. A měl jsem pravdu a bylo to fakt super. A je fajn, že tam prostě byly tady takovýhle nápovědy k tomu, abyste mohli třeba rozluštit, o koho se jedná. A podle mě je to opravdu zajímavý obrat nás v Skywalkerovic rodinu a znovu vidět takhle, že se něco mohlo pokazit a zlomit. Kylo je opravdu dobrá postava a nechtěl jsem předtím spoilerovat, o koho se jedná, ale Adam Driver je fakt super herec, mám ho strašně rád. Poprvé jsem ho viděl tady ve Star Wars, ale za tu dobu jsem ho viděl víckrát a myslím si, že je fakt talentovaný a odvádí tady skvělou práci. Pak je tady pár detailů, který se mi líbí, jako když Finn běží z Rey a vlastně běžou k lodi a říkají ne, ne, to je rachotina, s tím nepoletíme. A pak to rozstřelí a nemají jinou možnost, že se k tomu obrátit a to je Millennium Falcon. To bylo opravdu super a líbilo se mi to. Zároveň všechna ta akce, která tady je s Millennium Falcon, je fakt super a různý ty věci, jako že vyletí do hyperprostoru, z hangáru přímo hyperprostorem, nebo že se na Starkiller Base dostanou tak, že tam proletí hyperprostorem, to všechno se mi strašně s Millennium Falcon líbilo a bylo fajn vidět tento set znovu. Pak se objeví Han Solo s Chewiem a je to úplně paráda. Han je tady takový moudřejší, není to úplně stejný charakter, jako jsme ho znali a zároveň se tady přidá později na vážnosti této postavy, což ještě probereme. Když Rey s ostatníma doletí na planetu, kde má Maskata na svůj palác, tak vidí všechny ty stromy a kouká se a říká, nevěděla jsem, že v galaxii je tak moc zeleně, což je strašně pěkný, je to takový malý detail, ale fakt to hodně přidává té postavě a opravdu se mi to líbí. Maskatana a její pevnost je fakt super, je tady zase spousta zajímavých potvůrek, je to takový příjemný callback na kantýnu z epizody 4 a Maskatana je strašně zajímavá postava, která tady tak lehce funguje jako mentor, takový nasměrování a uvědomění si, že vlastně Rey je ta spojená se silou. Což se mi taky líbí, že tady je pár hintů po celý čas, kdy vlastně můžeme tak nějak poznat, že Rey může být spojená se silou, protože dobře odhadne to, že vyletí s Millennium Falcon, otočí se a spadnou do takového úhlu, aby Finn mohl vystřelit a zničit ten TIE Fighter. Potom jsou tam ty monstra na Han Solově lodi, teď si nespomenu na název, a jedno z nich chytne Fina. A jak super scéna. A ona zavře ty dveře a zavře tak akorát, aby Finn se dostal ven. Taky můžeme pěkně vidět, jak ona prostě má v sobě tu sílu a je s ní úzce spjatá. A samozřejmě potom se dotkne světelného meče Anakina a má takový to Force Echo, který jsme třeba podobně mohli vidět i v Fallen Order. Potom přiletí první řád a líbí se mi, jak Han vidí znovu Kyla, ten jeho výraz, kdy vidí prostě svého syna Bena, je úžasný a krásně s tím pracují. No a pak bych ještě rád zmínil to, že tenhle ten film je něco, co se málo rozebírá, sám jsem to málo rozebíral tady. A to, že tady je fakt perfektně filmařsky odvedená práce. J.J. Abrams je fakt zručný, co se týká filmařiny, má tady spoustu zajímavých a super záběrů, ale nejvíc se mi líbí ten moment, kdy vlastně Kylo zabije Hanna. On tam jde na ten můstek a vidíme to světlo, jak se spouští na ty dva, soustředění všeho je v tu chvíli na ty dva. Potom tam máme Kyla a jak k němu mluví Han a snaží se nabádat k tomu, že v něm ještě dobro a to světlo s tím světlem uvnitř té Starkiller Base mu odráží na tvář na půl červeně a na půl modře, což značí tu jeho rozpolcenost a to, jak není si úplně jistý, jestli chce jít přímo za tou temnou stranou síly a v nás divácích to může pěkně evokovat to, že opravdu je rozpolcený. Každopádně pak nastane to, že Starkiller Base vysaje slunce a všechno uhasne a převládne na jeho obličeji jenom ta červená barva a v tu chvíli potom zabije Hanna Sola. Všechno ještě pěkně utichne a první, co slyšíte, je ten zvuk světelného meče, ani to nevidíte. A až pak, když to vidíte, tak je to strašně šokující a vím, že v tom kině mě to dostalo. A i když se to dá očekávat, tak je to filmařsky tak pěkně zpracovaný, že je to úplně... No a pak je tu souboj Kylo a Rey, který se mi líbí z pohledu choreografie toho, že vlastně Rey, když si vezme ten meč, tak většinu času před Kylem jenom utíká a všechny jeho útoky vykrývá, což jde krásně vidět na tom, jak on ji tlačí dozadu. A potom se najednou začne rozpadat planeta a u ní vznikne tam ta propadlina
a dotlačí Kylo až na okraj. V tu chvíli ona nemá jinou možnost, než je zatlačit pořádně zpátky a sáhnout po síle. Když sáhne po síle, tak se schopí využije svoje znalosti bojového umění, což jsme viděli předtím, že ona umí se o sebe postarat, umí bojovat s předmětama, se zbraněma na blízko, a otočí to proti Kylovi, který je těžce zraněný, a zničí ho. A fakt tady se mi ta choreografie líbí, zároveň se mi líbí, jak ty souboje jsou surový, víc působí jako taky ty rytířský meče z naší historie, které jsou takový, každý úder má pořádnou váhu a všechno, a to se mi fakt líbí. Celkově vždycky, když jsem byl kluk, tak jsem hodně přemýšlel nad tím, jaký by to bylo, kdyby se světelný meč dotknul sněhu a začal se odpařovat, nebo kdyby se bojovali prostě v lese a začali se tam u toho souboje kácet stromy. A to všechno tady v tom souboji vidíme a mám ten souboj fakt hodně rád. To by bylo asi tak všechno, co bych o tomhle z tom filmu chtěl říct. Myslím si, že je to fakt super film, doporučuji se na to kouknout znovu před epizodou 9. Zkusit se na to kouknout nezaujatě, pokud vás ten film předtím nějak neoslovil a třeba doteď k němu máte nějakou třeba a doteď k tomu filmu máte nějakou zášť, tak se zkuste na to kouknout s čistou myslí, čistě jenom jako na film a na dobrodružství, a jestli vás to chytne a baví nebo ne, a jestli se zajímáte o ty postavy nebo ne. Každopádně děkuju vám moc za sledování, doufám, že se vidíme u další retro recenze, poslední retro recenze Star Wars na epizodu 8, pak už to bude čistě jenom regulární recenze, protože půjde do kin Star Wars epizoda 9. Lístky mám samozřejmě na předpremiéru, těším se, pokusím se vám dodat recenzi, co nejdřív to půjde, což znamená ve čtvrtek 19. Ale uvidíme, jak moc to budu stíhat, protože přece jenom s prací a vším je to takový hodně nacamraný na sebe. Každopádně určitě dejte like, odběr, nezapomeňte se kouknout na můj Instagram, kde právě sdílím, když se koukám na filmy, kde asi sdělím i nějaký první pocity z filmu a všecko. Takže moc díky za sledování. Pokud jsem vás tohle recenzi nepotěšil, tak sorry a vidíme se u dalšího videa. Mějte se a čus!